Děkuji za slovo, vážený pane předsedající, vážené kolegyně, vážení kolegové, mě tady v projevu pana předřečníka, předsedy ústavně-právního výboru Bendy, trošku zaniklo to, proč to tady řešíme. No, řešíme to tady proto, že předchozí politická reprezentace připravila nějaký skokový navýšení koeficientu, kterým se násobí ten plat, a že teď tady máme novou politickou reprezentaci, která vzešla z voleb, a máme tady ekonomickou situaci, ve které platy rostou, a ten růst už je promítnutý v tom, že se podle toho navyšuje ten základ, protože ten se odvíjí od růstu v nepodnikatelském sektoru, takže jeden růst už tam je. A když se na to takhle díváme, tak nevidíme vůbec žádný důvod, proč by tam měl být ještě dodatečný růst dalších 10%. Takže v těch třech variantách, které tady jsou, je mezi zamrazením, což je nesmysl, protože proč by měli mít politici zamrazený platy, když platy rostou teďkonc nejrychleji za posledních asi 8 let. A ten druhý extrém je, že bychom si je nějak dodatečně navyšovali, tak my říkáme, pojďme zlatou střední cestou, ať se to odvíjí od možností ekonomiky, ať to není podle úředníku, ale ať je to podle tržního hospodářství. Takže to budeme navrhovat i při projednání tohoto návrhu.